proč to nevytáhneš sám, jí tam máš dálnici 2 kilometry. Ano. Máš. Vytáhnem. Ještě Peťo, ještě, dobrý. Proč se zase nevám, že zastavíš? Proč nejdeš mezi ně? Čeďo, zase tě nemám tady na léně a seš vlažnej. To mám chodit kolem hřiště. Mážo, mážo. Ještě. Výborně. Kovi musí za něj, Kovi musí za Hovio, musí za Hovio pravý holva. Jenom to přeruš. Cibo, pohoď, Cibo, pohoď před něj, před něj, jsi za ním a Cibo. Thank you.
Pojďte si chvilku dát do nohy balon, ať si odpočíte. Vy hrajete furt nahoru, dolů. Pojď to chvíli držet. Jo, musíme chvilku, pánové, protože ten balon. Díky, jenom vítáte. Ještě bojuji.